Laura a Rita si vyprávějí o filmech, které viděli. Domlouvají se na společné návštěvě kina. Ahoj, Rito. Jaké máš plány na dnešek? Chtěla jsem jít do kina. Dávají dnes dobrý horor. Nechtěla bys jít se mnou? Jak se film jmenuje? Krev Frankensteina. No, zní to děsivě. Ne tak docela. Myslím, že hororové filmy jsou zábavné. Zábavné? Horory? Ano, byla jsem s Lenkou minulý týden na filmu Drákula. Moc jsem se nasmála. Smála jsem se od začátku do konce. A co Lenka? Ta byla vyděšená. Byla pořád pod sedadlem. To muselo být zábavné. Ale já mám ráda romantické filmy. Zítra dávají českou romantickou komedii podle románu Líbáš jako Bůh. O čem to je? Je to o oblíbené profesorce francouzštiny a literatury na gymnáziu, která dobře vychází se studenty i s kolegy ve sborovně. V osobním životě to ale nemá jednoduché. Žije v jednom bytě s bývalým manželem, poslouchá o problémech své ovdovělé sestry Kristýny, řeší manželskou krizi syna Adama i pozdní lásky babičky Alžběty. To všechno Helenu zaměstnává natolik, že jí na vlastní život a city jaksi nezbývá čas. To nevypadá špatně. Počkej, Rito, dále je to lepší. Jednoho dne se Helena za podivných okolností seznámí s lékařem záchranné služby Františkem. A úplně normálně a naplno se zamiluje. Je to bouřlivý příběh plný vášně, rozchodů a návratů. V něm zamilované dvojci komplikují vztah plánovitě či neplánovitě jak partneři, tak další členové rodiny. To bych docela ráda viděla. Zní to jako pěkný příběh. Ano, populární česká režisérka Marie Poledňáková si vybrala do hlavních rolí neméně populární české herce. Kamilu Magálovou, Jiřího Bartošku, Evu Holubovou, Oldřicha Kaisera, Martu Isovou a další. To musím určitě vidět, takže kdy to dávají? Zítra? Film začíná v 17 hodin. Můžeme se setkat ve 16 u kina. Dobře, tak zítra, Rito.